Futsalisté České Lípy mají za sebou poslední zápas v šance futsalize, který prohráli s Chrudimí vysoko 10-0. Chrudim už od začátku zápasu potvrzovala roli jasného favorita, nedala České Lípě skoro čuchnout a nakonec nasázela plných 10 branek. Hattrickem se pod vítězství Chrudimi podepsal Max. Chrudim tak postupuje z prvního místa do play-off, zatímco pro Českou Lípu sezóna končí a v příštím ročníku bude hrát pouze druhou ligu. U mikrofonu Celsportu je trenér České Lípy Karel Kruliš. Pane Kruliši, máte za sebou poslední zápas v šance futsalize s Chrudimi, který jste prohráli 10-0. Jak byste ho zhodnotil? Tak zápas bych zhodnotil, že kluci k tomu přistoupili zodpovědně, hráli jsme to, na co máme, nějaký šance jsme si vypracovali, samozřejmě porazit Chrudim je science fiction v našem případě, ale viděli jsme v některých pasážích, že se s nima hrát dá, samozřejmě přehrávají, mají to nacvičený, my jsme ani netrénovali, takže scházeli jsme se opravdu dneska na poslední chvíli, už samozřejmě začali hodně velký fotbaly, takže byli jsme omezení, ale klukům dík za to, jak k tomu přistoupili dneska ten zápas, odmakali a to je pro mě takový příslib do té druhé ligy, prostě aby jsme, máme na čem stavět. Celou sezonu jste ukončili na 11. pozici, což znamená bohužel sestup do druhé ligy. Jak byste zhodnotil celou sezonu? Tak sezóna byla náročná, byla dlouhá, já už jsem rád, že je konec sám i za sebe, protože už jsem toho měl taky plný kecky, ale kluci, myslím si, že se v tom manšaftu protočilo pár hráčů a ukázalo nám to, že prostě v té lize chybí kousek k tomu, aby jsme se udrželi, samozřejmě není to na playoff, ale udržet se v lize, ale samozřejmě ten rozdíl ještě furt je markantní a je tam znát, je tam vidět, museli bychom víc trénovat, méně hráčů, který samozřejmě preferují velký fotbal, ale jinak si myslím, že ta sezona byla z mého hlediska, i když sestupujeme, tak byla povedená, prostě uhráli jsme 11 bodů, myslím si, že těch zápasů pár jsme zvládli dobře, byly tam rozdíly o gol, byly tam rozdíly remíza s Krokodýlem, těsná prohra ze Spartou, prostě ty zápasy, některý se nám nepovedly, některý se povedly hodně a myslím si, že to je dobrý cíl do té další sezóny, aby jsme se zlepšovali a zkusili se poprat znovu o ten postup do té první ligy. Co byste vzkázal fanouškům? Tak samozřejmě chci poděkovat, protože celou sezonu nás nějakým způsobem podporovali, chodili, bylo jich tady vždycky plno, takže za to jsem rád a myslím si, že přece jenom nejvyšší soutěž v České Lípě nikde není, byla tady teďkon zase rok, zase jdeme dolů, ale velký dík jim, protože chodí. Jaké byste vypíchl ty nejzářivější momenty v celé sezóně a zase naopak ty, které se tolik nepovedly? Tak nejzářivější momenty asi byly to naše tři výhry, které jsme prostě uhráli a nejlepší výhra byla asi ve Vysokým Mýtě, kdy jsme dohrávali ve 4 lidech a bylo to hodně náročné, takže Vysoký Mýto, tomu dávám nejvyšší metu a to byla taková naše jiskřička naděje, ale pak jsme nezvládli zápas s Kladnem, takže zápas doma s Kladnem a ve Vysokým Mýtě výhra. Bude pro vás v příští sezóně cíl opět postup do šance futsal ligy? Tak budeme se chtít o to pokusit, samozřejmě ten tým, pokud ho udržíme, pokud ty mladí kluci budou mít zájem a bude se to skládat znova, bude to těžký. Ta liga samozřejmě táhne ty kluky, druhá liga už je tolik netáhne, ale samozřejmě věřím tomu, že pokud se to nějak stabilizuje a povede se nám lehce posílit, tak si myslím, že cíl náš to bude, ale úplně si ho nekladu, sám to nemám rozmyšlený, protože opravdu, jak říkám, sezona byla dlouhá, náročná i pro mě psychicky, takže ale zvládli jsme to, neudělali jsme úplnou ostudu, za to jsem rád strašně.